Vážení přátelé, dovolte mi přivítat vás na kůru chrámu zvěstování Panny Marie ve Šternberku. Dovolte mi zahrát opět několik skladeb z pera Johanna Sebastiana Bacha. Před časem jsem objevil jeho nádhernou skladbu skvost barokní tvorby z umění fugy pod číslem BWV 1080. Je to nádherná skladba, ve které můžeme najít všechny emoce, kterými prošel Johann Sebastian Bach ze svého života, radost, starost i smutek ze ztráty dětí, manželky a veškerý jeho velmi plodný život a to, co se mu povedlo předat i další generaci. Díky notovým záznamům jeho nádherných geniálních skladeb můžeme takto tuto atmosféru jeho tvorby zprostředkovat i ostatním zájemcům.
Thank you.